Čau, přátelé, zdraví vás Silva Jašková. A jelikož máme středu, tak opět nabízím zajímavý tip z rubriky Jak prát. Dneska si povíme něco o tom, jak prát menstruační kalhotky. No a než úplně začneme, tak klasicky a mrkněte do popisu videa, najdete tam link, jak si můžete jednoduše výrobky z videa objednávat, levněji, výhodněji a s dárečkama navíc. No a pokud chcete vyzkoušet nezávazně a zadarmo vzoreček, tak se podívejte na mé webové stránky www.evzorky.cz, vyplňte takový formulář o vzorečky, že máte zájem, a já vám je pošlu na vaši adresu. A jdeme na to. Možná je taky doma máte, možná přemýšlíte, že byste si je pořídili, a zkrátka pokud se chcete chovat ekologicky šetrně a používat i tuto záležitost, tak mám pro vás několik tipů právě, jak se s těmito kalhotkami zachází. Tak, pokud jste si nějaké objednali, tak je důležité, abyste je úplně předtím, než je začnete používat, vyprali. Stačí na nějaký kratší program na nižší teplotu, maximálně na 40, bez avíváže, anebo je přemáchněte jenom v ruce. A je to samozřejmě jednak z těch hygienických důvodů, ale hlavně také tím aktivujete tu technologii, takovou tu savost, tu membránu, která je právě důležitá pro to, aby kalhotky mohly absorbovat to, co mají. A ideální savosti platí, že se dosáhne až po několika vypráních. U většiny značek se právě tím vypráním vždycky aktivuje ta savá vrstva a samozřejmě, jak už jsem říkala, je důležitá ta hygiena. Přece jenom jsme je koupili, prošli pár rukama během výroby, zkrátka prostě ať je máme hygienicky čisté. Tak, potom, co je máte poprvé vyprané, tak je nechejte na volno uschnout a můžete vyzkoušet. Samozřejmě postupujte podle rad a instrukcí. Doporučuji třeba použít nejdřív na doma, ať víte, který typ vám bude vyhovovat v rámci té savé třídy. No a po použití, to je druhá kapitola, jak se o tyto kalhotky pečuje, tak možná je budete potřebovat tak rychle přeprát ve studené vodě. Stačí opravdu vlažná voda. Důležité je, moc je nemněte, netřete o sebe, aby se nám právě ta vrstva, ta savá vrstva nějakým způsobem neničila. Pozor právě u merina vlny. Vždycky přebytečnou vodu jemně vymačkejte, ale v žádném případě nesmíte moc kroutit, nesmíte moc ždímat, ať se nám prostě ta neproprusustná vrstva neničí. Pokud ty kalhotky nebudete hned prát v pračce, tak je určitě doporučuju. Pokud kalhotky nebudete hned prát v pračce, tak je určitě doporučuji usušit, neschovávejte je namočené, neskladujte je na mokro, nedělá jim to dobře, zase to má vliv na jejich funkčnost a na jejich trvanlivost. Tak, jdeme teda na to samotné praní, ne takové to rychlé přeprání v ruce. A vždycky jsou ty kalhotky prané z kvalitních materiálu, které by vydržely i vyšší teplotu, ale doporučuju právě kvůli zachování co nejdelší životnosti, ať vám vydrží co nejdéle funkční a pěkně tvarované, nevytahané, tak doporučuji prát maximálně na tu 40 a ždímejte jenom na 800, maximálně 1000 otáček. Já používám vždycky prací gel na vlnu a jemné prádlo od Eurony, ten se mi osvědčil úplně báječně. Je fakt krásně vypere, stačí ho maličko, na tu pračku dáváte přímo k prádlu, takže se nemusíte bát, že by vám prostě nějak nevypral to, co nemá. Co je důležité, nepoužívejte sypky prací prášek, ten by právě mohl taky poškodit tu membránu.
Kalhotky perte ideálně zvlášť, nebo v nějakém ochranném sáčku, který také vlastně zaručí to, že oni vydrží déle pěkné. Volím program na jemné prádlo, kde už mám právě definovanou tu teplotu 40 a těch 800 otáček. No a kalhotky ještě do pračky z takového hygienického důvodu, tak já k ním přidávám namáčecí prostředek Biostain. Je to také od Eurony a je to vlastně přírodní takové namáčecí prostředek, který odstraňuje perfektně skvrny a takové ty hygienické záležitosti. A stačí, když ho nalijete do pračky, do šuplíčku a normálně ho přidáte k tomu pracímu prostředku. A uvidíte, že vlastně to prádlo bude nejenom čisté, ale bude hygienicky čisté a v žádném případě neovlivní kvalitu těch materiálů. Tak, pokud máte vypráno, tak dalším krokem je nechat pořádně, opravdu pořádně uschnout. Vždycky, než složíte kalhotky do skříně, tak se ujistěte, že jsou opravdu suché, aby prostě nebyly vlhké. Je to také velmi důležité z hygienického hlediska. Tak, ještě rychlá rekapitulace. Pereme samostatně nebo s jemným prádlem, případně použijte alespoň ochranný pytlíček na prádlo. Volte maximálně 40, otáčky maximálně 1000, lépe 800. Používejte vždycky tekutý prostředek, doporučuji vám ten z Eurony gel na jemné prádlo. Nepoužívejte sypky a nepoužívejte ani aviváž, která by mohla způsobit právě to, že ta membrána už nemá takovou savost, kterou my po ní chceme. A občas se ptáte, zda kalhotky sušit v sušičce, tak určitě vždycky mrkněte, co doporučuje výrobce. Ten můj ji má přeškrtlou, takže u nás se kalhotky nesuší v sušičce, ale pokud máte sušičku, která má funkci jemného prádla s nízkou teplotou, tak se nemusíte bát je tam dát. Můžete samozřejmě dát i na radiátor nebo na sušák. U toho radiátoru pozor na příliš vysokou teplotu a vždycky, co doporučuji, sušte na ruby, protože takhle rychleji právě proschne ta absorpční vrstva, je nejsuší, nejrychlejší. Ona samozřejmě je taková jako pevnější, je tam více té tkaniny, proto mnohem déle trvá, než uschne. A tím, že kalhotky otočíte na rub, tak to jde rychleji. A můžete sušit i venku, pozor na sluníčko, ono samozřejmě umí barvičky vyšisovat, takže taky perte na rubové straně. Ode mě je to dnes vše, za týden se těším zase na další tip z rubriky Jak prát. Sledujte moje videa, no a pokud chcete vyzkoušet ve vzorečku jakýkoliv výrobek, tak se mrkněte na mé webové stránky www.evzorky.cz a napište si o vzoreček, který vám ráda pošlu. Hezký den, ahoj!